Mora je takový severský vládce plastů. Na nic si nehraje, dělá funkční, praktický, levný nože pro rybáře, lovce, zahrádkáře, houbaře. Lehkej, skladnej, příjemnej nůž, u kterého ho vás vzhledem k ceně ani nemusí mrzet, když ho ztratíte. Je otázka, jestli si k němu nevytvoříte citový vztah. Když si myslím, že k takovýhle plastový obludě to bude těžký, ale stává se to.